Rozumím, Houstone. První let s lidskou posádkou na Mars s astronauty v izolaci v malé kapsli vzdálené od Země miliony kilometrů bude největší zkouškou lidské mysli, těla a ducha. Čím delší je let, tím větší jsou nároky na posádku a rizika. Poslední let člověka do hlubin vesmíru se konal v roce 1972. 6 lidí bude 2,5 roku neustále spolu bez možnosti úniku. Představte si, že zůstanete uvězněni s lidmi v malé kanceláři, ve které pracujete. Chtěli byste tam strávit pár let? 1000 dní vzájemného dýchání potu, pití moči kolegů, bez soukromí a možnosti zabavení. Jak se po celou tu dobu zabavíte? Jak se dokážete soustředit? Nejnáročnější částí mise bude zabránit posádce, aby se vzájemně pozabíjela. Když se něco stane, nepřiletí pomoc. Astronauti budou sami a oni to vědí. Obava ze smrti bude všude přítomná 1000 dní. Astronauti nemají žádné iluze, je to rizikové povolání. Duševní zroucení, sexuální napětí, sklony k sebevraždě, vzpoury. Tady neplatí co když. Tyto věci se při letech do vesmíru stávají. Psychologové na celém světě se shodují, že prvním klíčem k úspěchu mise na Mars je výběr nového typu astronautů. Když vybereme špatně posádku, mohou na palubě vyvstat konflikty. Ty mohou posádku zahubit jako nemoc. Naše dobývání cizích světů začíná uvnitř lidské mysli hledáním cest, jak poznat a odbourat mučivé pocity izolace, odloučení a samoty. Již byly započaty práce na řešení Achillovy paty mise na Mars. Lidský faktor. Spektrum uvádí Mars na obzoru. Here is a bulletin from ABC News. The Apollo 13 spacecraft has had a serious power supply malfunction that could cause the lunar landing mission to be terminated early. Duben 1970. 2 dny po startu Apollo 13 je loď ochromena výbuchem. Systémy dodávky kyslíku a vytápění jsou porouchány. Tým lidí ve středisku řízení letů zůstává s astronauty v nepřetržitém kontaktu a postupně překonává jeden problém za druhým, aby dostal 3 muže v pořádku na Zem. Pravděpodobnost úspěchu nelze vypočítat. 6 dní po startu lidský důmysl triumfuje nad ohrožením ve vesmíru. Tento heroický příběh se při letu na Mars nebude opakovat. Časové zpoždění komunikace se střediskem řízení letů bude až 23 minut. Vzhledem ke vzdálenosti uražené kosmickou lodí ve vesmíru nebude k dispozici komunikace v reálném čase. Posádka bude muset řešit problémy sama. Poletíte pryč od Země bez šance k návratu do doby, než se obě planety zase vyrovnají, protože jejich oběžné dráhy se liší. Zkušenost s naprostou izolací, cestou do míst, kde nikdy člověk nebyl, bez možnosti návratu až do přesného časového okamžiku bude úplně nová. A navíc cesta na Mars bude poměrně nudná. Takže co máte? Lidi vznášející se v nekonečné černé prázdnotě bez jakéhokoliv záchytného bodu na obzoru. Cesta na rudou planetu a zpátky na Zemi bude rokem nudy. To je zdroj napájení. To není dobré. A potom je tu neustálý tlak nejistoty, že se něco porouchá.
Jerry Linenger je americký astronaut, který strávil ve vesmíru 132 dní a byl na palubě ruské stanice Mir, když na ní vypukl nejhorší požár v historii lidské přítomnosti na oběžné dráze. Prasklé kyslíkové zařízení zapálilo panely a přístroje a stanici zaplnil toxický kous. Nedalo se otevřít okno a před požárem nebylo úniku. 90 sekund bojovala posádka s plameny a věděla, že nezdar znamená jistou smrt. Samozřejmě svítil hlavní poplach, stanici zaplnil kouř a bylo jasné, že doopravdy hoří. Jako lékař jsem měl velké obavy o zdraví posádky. Plameny ustoupily, ale bylo to jen o vlásek. Podle mého odhadu nemá nikdo žádné potíže způsobené nadýcháním se kouře. Je to osudové znamení pro posádku cestující na Mars. Smrt je, chcete-li, součástí práce. Je to riziko povolání. Takže jací astronauti by měli být vybráni pro let na Mars? Zpočátku NASA vybírala astronauty mezi vojenskými zkušebními piloty. V 60. letech měli zkušební piloti úmrtnost 1 týdně. Zvykli si na to, že jejich práci provází smrt. Nazvěme to odvahou nebo závislostí na nebezpečí, ale právě takové mladé muže NASA potřebovala. 9, 8, 7, start hlavního motoru, 4, 3, 2, 1, zážeh a start. To vše se změnilo s lety raketoplánem. Stále velí vojenští odvážlivci, ale kolem Země létají vědci a profesoři. Od roku 1980 je v NASA důležitá fyzická zdatnost a specifické dovednosti. Expedice na Mars bude něco úplně jiného. Řekla bych, že tradiční osamělý pilot čelící nebezpečí se na cestu na Mars moc nehodí. Pat Santiová pracovala v 80. letech pro NASA jako psychiatrička a psycholožka. Stejně jako inženýři věnují pozornost i poslednímu šroubku v konstrukci kosmické lodi, my sledujeme lidskou osobnost, lidskou psychiku i její interakci s ostatními osobami na palubě. Kanaďan Dave Williams je astronautem NASA. Pomáhá agentuře hledat generaci astronautů pro cestu na Mars. Je velmi zajímavé, že když se podíváte na astronauty a kosmonauty z celého světa, všichni milují létání. Milují techniku. Rádi pracují s počítačem, opravují si auta. Zajímají se o nové technologie. My hledáme novou generaci astronautů. Říkáme jim astronauti průzkumníci. A myslím, že tito lidé budou muset mít řadu obecných dovedností. Například budou muset umět opravit vozítko, opravit skafandr, udržovat skafandr, opravovat počítače. Potřebujete pana Kutila, potřebujete správné nástroje, potřebujete lidský důmysl. Je lepší si sebou vzít instalatérskou pásku, protože si o ní nemůžete zavolat. Toto jsou první lidé, kteří se připravují na neuvěřitelnou a nebezpečnou cestu do temných hlubin vesmíru. Tito dva mladí Rusové mohou být prvními vyslanci Země na Marsu. Každopádně půjde o první let do vesmíru. Let na Měsíc. Nezáleží na tom, která země bude první. Nejdůležitější je, aby ten krok učinilo lidstvo. A velký krok, abychom dokázali, že jsme schopni nejen obletět Zemi, ale rovněž cestovat daleko za hranice Země a zároveň navštěvovat jiné planety. Rusové vkládají svou víru do svých genů. Jsou součástí kosmonautské dynastie. Jejich otcové byli ve své době slavní kosmonauti a podnikli památné a náročné lety do vesmíru. Ať se posádka pro cestu na Mars vybere jakkoliv, vesmírné agentury na celém světě vědí, že astronauti budou muset být psychicky odolnější než dříve. V Rusku není výběr tolik o dovednostech jako o výdrži.
Valerij Poljakov drží světový rekord 438 dnů na oběžné dráze. Nyní vede ruské hledání posádky pro let k Marsu. Jsem přesvědčen, že extrémní podmínky tohoto letu, zvláště dlouhá doba v uzavřené kosmické lodi, vyžadují velmi speciální lidské vlastnosti. Nebudou to obyčejní lidé. Musí spolu vycházet i v těch nejobtížnějších situacích. Ruský program letu na Mars zahrnuje náročné testování chování v izolaci. Roman Romaněnko podstupuje test. Je nucen zůstat v izolaci vzhůru 3 dny a musí provádět nekonečnou řadu bezvýznamných úkolů. Je to řízená verze nudné rutiny, jakou bude cesta k Marsu. Pokud Romaněnko tlak nevydrží, jeho sny o cestě na Mars skončí. Musíme důkladně prozkoumat astronautovy vlastnosti. K tomu musíme narušit základní zákony fungování života a mysli. Například nepřetržitá činnost může trvat 64 až 72 hodin. Rusové mají za sebou desítky let zkušeností s dlouhodobým pobytem v kosmu. Metodou pokusů a omylů postavili Rusové vesmírnou stanici Mir, která umožnila kosmonautům a astronautům pobývat na oběžné dráze několik měsíců. Jerry Linenger si až do svého pobytu na Miru myslel, že je psychicky silný. Byl jsem při svém pobytu na Miru šokován, jak jsem se cítil izolován, osamělý a odříznutý. A také, jak jsem byl zranitelný. A viděl jsem, jak moji kolegové měli velice vážné psychické problémy, sebevražedné sklony. Nebyli schopni fungovat na té úrovni, na jaké určitě chtěli. Pro nový typ astronautů se může stísněný prostor kosmické lodi proměnit v moderní mučící komoru. V science fiction je cestování vesmírem snadné. Toto se více podobá drsné realitě, jaká čeká astronauty při výpravě na Mars. Život na palubě je živoucí peklo. Jerry Linenger strávil na ruské vesmírné stanici 5 měsíců a jeho líčení života ve stísněných prostorách je dost pochmurné. V kosmu není žádná sprcha. Tady se míjí druzí 2 astronauti, mají tu malé zrcátko. I v nejlepším případě skončíte s maličkou koupelničkou se 3 nebo 4 kapkami vody. Cvičíte, abyste si posílili tělo. Spotíte se jako na zemi. A tohle je vaše sprcha. Proplouvali jsme kolem sebe. Letíte nahoře a ten druhý dole, protože se nechcete moc přiblížit k člověku, který se 5 měsíců nesprchoval. A bude to horší. Voda něco váží a je potřeba omezit její množství na minimum. Tam je toaleta, je to velmi jednoduchý princip. Což znamená, že astronauti budou muset cestou na Mars pít vlastní vyčištěnou moč. Pití vlastní moči je něco, co, víte, nezní to moc dobře. Ta moč se upravuje. Říkají vám, že je čistá, je to v pohodě, je to voda, ale pořád vám něco říká, že to prostě nechcete pít. Nakonec jsem se dostal do stádia, že jsem řekl, jsem astronaut, mohu pít vlastní moč, ale nemohu pít moč svého kolegy. Tolik o toaletě. Tady je spací pytel, to je místo pro spaní velitele. Zápach a pití vlastní moči jsou jen nepříjemností ve srovnání s nedostatkem spánku. Spánek je pro člověka kritický, ať je kdekoliv, a když se ho nedostává, jeho výkon rychle klesá. Ve vesmíru není ani dole, ani nahoře. Astronauti se noří do spacích pytlů se suchým zipem. Hladiny hluku na Miru a na mezinárodní vesmírné stanici byly někdy neúnosné. Při letu na Mars bude muset být loď tišší. Když je člověk vzhůru déle než 18 hodin, začíná mít psychomotorické poruchy, podobné těm, jako když se opije, aspoň podle zákonných limitů.
Při nedostatku spánku bude riziko nehody při letu na Mars vysoké. Astronauti říkají vědcům desítky let, že ve vesmíru spí málo. Problém je, že nikdo neví, co s tím. Může to být množstvím práce, může to být hladinami hluku, může to být narušením denního rytmu. Všechny tyto faktory to způsobují. Takže si pořád nejsme jisti, které důvody ovlivňují ve vesmíru spánek astronautů. Například si vezmete jídlo. Jerry Linenger varuje před další důležitou lidskou potřebou. Touha po jídle ho trápila po celou dobu pobytu na Miru. Za 10 minut si ohřejete pěkný kus tuňáka. Vraždil bych kvůli sklenici mléka, sáčku brambůrek, vraždil bych kvůli jakékoliv změně. Není tady ani horká voda na ohřátí. Ta kaše je děsná, studená, nepoživatelná. Na rozdíl od Miru a Mezinárodní vesmírné stanice nepřiletí za posádkou letící na Mars žádná zásobovací loď. Povezou si veškeré jídlo sebou, ekvivalent 450 ledniček jídla. NASA bere Linengerovy stížnosti vážně. Všechno ukazuje na to, že jídlo neposkytuje pouze živiny, ale přináší také psychickou pohodu. Odborníci v potravinové laboratoři NASA chystají menu pro cestu na Mars. Na co si všichni stěžujeme jako první ve škole? Na jídlo. Jídlo v jídelně není nikdy dobré, takže se musíme ujistit, že jim poskytneme co nejpřijatelnější jídlo, protože nic jiného mít nebudou. Snažíme se tedy připravit posádce pestré jídlo, aby měli dostatek stravy, která jim bude chutnat a kterou budou chtít. Co si sebou astronauti nepovezou, to si vypěstují. Experimenty prováděné v raketoplánu ukazují, že čerstvá zelenina není dobrá jen pro tělo, ale i pro mysl. Na univerzitě v Guelphu v Kanadě napodobují nízkotlaké komory prostředí kosmické lodi pro pěstování zeleniny. Každý dokáže fungovat 2 týdny při zmražených potravinách. Ale když půjde o měsíce, které stráví na cestě, čerstvé potraviny jako doplněk jídelníčku zapůsobí jako psychologický a sociální stimul spojený se stravou. Čerstvé potraviny jsou pro člověka důležité. Mohu vám říci, že když dorazila zásobovací loď, vždycky dovezli pár pomerančů a citrónů a my jsme je hned sebrali a jedli jsme ty citróny a byli jsme na vrcholu blaha. Byla to vůně země. Strava, spánek, hygiena, základní lidské potřeby budou při cestě na Mars luxusem. Ale možná nejtěžším oříškem pro všechny bude vydržet spolu tak dlouhou dobu. Cestou na Mars může dojít k rebelii, dokonce i kontakt se střediskem řízení letů může být zdrojem napětí. Ahoj, omlouvám se, že máme dnes delší zpoždění, ale věřte mi, že se tady neválíme. Když se ocitnete v izolaci a stísněném prostoru, váš svět se zúží do tohoto malého prostoru. Jste nyní zcela závislí na komunikaci, prostředcích, logistice, na středisku řízení letů. Pořád nás to mate stejně jako vás. Vytváří to nesmírně komplexní dynamický proces, kdy ty lidi dole potřebujete, ale máte pocit, že vám nerozumějí. Došlo k tomu v roce 1973 na Skylabu. Příliš mnoho příkazů ze země způsobilo stávku posádky. Bylo to velké selhání velení a řízení. K podobné stávce došlo na ruské stanici Mir v 80. letech. Je to úplně jiný aspekt mezilidských vztahů. My versus oni. Kvalita lidí ve vesmíru versus kvalita lidí dole. Tyto lety trvaly týdny, ne roky jako výprava na Mars. Aby předešli těmto problémům, budou muset mít komunikační dovednosti na stejné úrovni jako technické. Zdravotní a psychologické charakteristiky astronautů budou hrát klíčovou roli při výběru posádky.
Kanaďané Dave Williams a Chris Hadfield se stali astronauty v roce 1972. Hadfield byl na Miru i na Mezinárodní vesmírné stanici. Má tedy praktické zkušenosti, které mohou Williamsovi pomoct najít posádku pro let na Mars. Bude zajímavé sledovat, jak rozhodneme o správném složení dovedností. Protože potřebujeme 1, 2, 4 lékaře, potřebujeme 1, 4 nebo žádného pilota, mají to být samí muži nebo samé ženy? NASA uvažuje o posádce 6, maximálně 7 lidí. Na palubě budou muži i ženy. Vyvstává tedy nová otázka, co se stane, když astronauti spojí práci a zábavu. Jak se držíš? Držím se. Astronautka NASA byla dnes ráno ve floridském vězení obviněna z údajného plánování únosu. Podle policie V roce 2007 byla astronautka z raketoplánu Lisa Novak propuštěna z NASA, když byla obviněna z pokusu o únos. Jejím cílem byla důstojnice letectva, se kterou soupeřila o přízeň jiného astronauta. přední představitel NASA tvrdí, že Lisa Novak nevykazovala až do svého zatčení žádné známky nestabilního chování, ale nyní agentura zkoumá vlastní řady. Tisk zahrnul NASA otázkami týkajícími se psychologického testování. Pro dlouhotrvající lety jsou vyžadovány rozsáhlejší psychologické testy. Astronauti také po návratu z kosmu absolvují zevrubné lékařské prohlídky. Případ Novakové odhalil postoj NASA k sexu mezi astronauty. Je to v pořádku, pokud to neohrožuje misi? Zacházíme s astronauty jako s ostatními státními zaměstnanci, ale nezasahujeme do soukromí astronautů nebo jiných zaměstnanců NASA. Dochází k tomu všude na Zemi, bude k tomu docházet při cestě na Mars a nedělejme si s tím starosti. Nechme lidi, kteří mají správné vlastnosti pro dané úkoly, ať řeší tyto úkoly a ostatní problémy si řeší po svém. Pokud jde o sex, není to problém. Mluvil jsem s Kondakovovou, 3. ruskou ženou ve vesmíru, která byla na dlouhodobé misi. A její odpověď na tuto otázku byla naprosto dokonalá. Všechno záleží na tom, s kým. Dám vám příklad. Když jsem letěla na vesmírnou stanici Valerii Poljakov, tam už byl 9 měsíců, pánská společnost, a najednou se objeví žena. Valerii mi řekl, Jeleno, když jsi teď tady, musím se denně holit. Na druhou stranu se lépe chováme, méně se potíme a více se staráme o svůj vzhled. Takže podle mě ženy určitě hrají důležitou roli při dlouhotrvajícím letu na Mars. Rusové nejsou tolik přesvědčeni, že při letu k Marsu bude prostor na liberální postoj k sexu. V roce 1999 provedli experiment s izolací trvající 240 dní. Testovanými byli případní astronauti samí muži až na jednu ženu, Kanaďanku Judith Lapierre. Několik týdnů po zahájení experimentu na novoročním večírku políbil ruský velitel Kanaďanku francouzským polibkem. Polibek způsobil mezinárodní incident. Pokud toto představuje realitu ve vesmíru, je to problém a musíme na vyřešení takovýchto problémů pracovat předtím, než se ocitneme v kosmu. Obvinila ho ze sexuálního obtěžování. Velitel řekl, že nepochopila ruské zvyky. Kes říká, že Judith byla skutečně přesvědčena, že šlo o násilí. Když mluvila s tím Rusem, skutečně nechápal, proč se z toho dělá taková věda. Ona si myslí, že polibek nebo sexualita, zkrátka celá tato oblast, nese prvky kulturních odlišností. Lapierrová se po zbytek experimentu zamykala ve své kabině na zámek. Rusové nyní tvrdí, že s nimi na Mars žádná žena nepoletí. Myslím, že není dobrý nápad vyslat na Mars smíšenou posádku muže a ženy. Já jsem letěl s Jelenou Kondakovovou a chovala se jako člověk skvěle, profesionálně. Ale při tak dlouhém letu, jako bude let na Mars, může přítomnost ženy vyvolat psychologické problémy a také určité napětí. A to by nebylo dobře. Antarktida je nejlepší pozemskou analogií výpravy na Mars.
V počátcích 20. století ženy muže často doprovázely při výpravách na póly. Sex byl považován za zdravou součást života expedice. Na mnoha polárních expedicích panovala od nepaměti tradice, že ženy trávily zimu v Antarktidě v takzvaných nesezdaných manželstvích. Byly to v podstatě krátkodobé vztahy, které trvaly po dobu, kterou lidé strávili na výpravě, a po jejím skončení se obvykle rozpadly. V roce 1915 zůstala loď expedice Ernsta Shackletona uvězněna v ledu. O život bojovalo 28 mužů, kteří věděli, že je nikdo nepřijde zachránit. Jejich přežití záviselo na týmové práci a na Shackletonově vedení. Shackleton vybral svou posádku velice moudře. Dokázal přidělit správné úkoly správným lidem. A podle mne se ze zkušeností z polárního prostředí můžeme hodně poučit. Teploty v Antarktidě klesají až na -35 stupňů. Maso zmrzne za pár sekund. I dnes je záchranná operace možná až na jaře. Stejně jako astronauti letící na Mars, posádky žijí ve stísněných prostorách. Izolace a stísnění mohou vyvolat silné emoce a dokonce i násilí. Asi před 6 lety došlo ke slavnému případu, kdy člen kuchařského týmu popadl kladivo a napadl pár svých kolegů. Vždycky existuje možnost, že konflikty přerostou do situací ohrožení života, kdy se členové posádky mohou napadnout. Tyto situace je třeba předem rozeznat a nějakým způsobem eliminovat. Úspěšní polární pracovníci mají dobrou motivaci a jsou vynalézaví. Přesně tyto vlastnosti Dave Williams hledá. Když nějaká katastrofa zničí vaše zásoby potravin, celé situaci nepomůže, když z toho budete otrávení. Takže existují typy osobností, které jsou velmi úspěšnými průzkumníky. Jakých 6 mužů a žen se vtěsná do kosmické lodi o velikosti malého bytu na několik let? I když NASA a Rusové najdou řešení, není snadné vypořádat se s lidským faktorem. Proto vědci vyvíjejí systém včasného varování, aby se pokusili zastavit konflikt eskalující do bodu, kdyby mohl ohrozit celou misi a posádku. Cesta na Mars bude nejdelší poutí v historii lidstva. Vědci a inženýři se domnívají, že se dokáží vyrovnat s fyzickými hrozbami doprovázejícími cestu k Marsu. Otevřete oči, prosím. Hlubiny lidské mysli představují další větší nebezpečí. Nikdy dříve nebyly lidské bytosti tak odtrženi od kontaktu s rodinou a svými milovanými doma. Protože poprvé v dějinách lidstva ztratí posádka Zemi z dohledu. Když poletíme na Mars, Země bude za pár dní jen menší a menší tečka ve zpětném zrcátku. A posádka zažije úplně novou psychologickou úroveň pocitů. Jediná analogie Marsu na Zemi, Antarktida, se nedá srovnat s izolací při cestě na Mars. Jean Lemire strávil se svou posádkou v Antarktidě 6 měsíců. Prioritou pro něho byla komunikace. Hned od začátku jsem se rozhodl, že lidé mohou alespoň jednou denně komunikovat se svou rodinou. Bylo to velmi drahé, ale velmi důležité. Měli zprávy z domova, od lidí, které milovali. Čím dále bude kosmická loď letící na Mars od Země, tím větší bude zpoždění komunikace. Komunikace s rodinou přinese do propasti vesmíru alespoň trochu pohody. Žádná známá technologie nedokáže překonat meziplanetární časovou mezeru. Videokonference v reálném čase z filmů science fiction jsou ryzí fikcí a žádnou vědou. Psychologové si lámou hlavu s tím, co řeknou astronautům na Marsu, jestliže doma dojde ke katastrofě. Vím, že to nahrávali, takže ti to pošlou při příštím přenosu dat.
V současnosti se k tomu stavíme tak, že se domluvíme. Když letíte do kosmu a něco se stane, chcete o tom vědět? Nebo snad ne? My si myslíme, že byste to měli vědět. Přicházíte o klíčové události ve vašem životě. Mému synovi bylo něco málo přes rok a půl. Moje žena byla těhotná. Problémem je, co když se něco špatného přihodí vaší rodině na zemi. Mají vám poslat zprávu a oznámit vám, že jste přišli o syna? To by bylo těžké. Je mi mdlo, když na to pomyslím. Když se některý z astronautů zroutí, nebude ho možné odeslat do nemocnice. S problémem se bude muset vypořádat zbytek posádky. Když se u jedince začne vyvíjet stav, díky kterému bude nefunkční nebo nebezpečný, bude muset přijít lékařský zásah, podání sedativ nebo léků. Nebo přijde velitelská akce, kdy velitel letu danou osobu omezí tak, aby nemohla ublížit ani sobě, ani posádce, nebo dokonce celé lodi. Jediným řešením je pokusit se zabránit zhroucení ještě než k němu dojde. V ruském středisku řízení letů jsou nepřetržitě přítomni psychologové, kteří pozorují chování posádky. Zatčení astronautky Lizy Novak v roce 2007 odhalilo meze jakéhokoliv psychologického hodnocení. Astronauti procházejí při výběru velmi zevrubným psychiatrickým a psychologickým testováním. Po těchto testech a rozhovorech jsou vyhodnoceni skupinou odborníků, kteří vydají doporučení pro přijetí. A nakonec psychologové zhodnotí všechny případy ohledně tzv. Vhodnosti kandidátů pro dlouhotrvající lety. U letu na Mars hledá NASA novou technologii, která zabrání psychickému zhroucení ve vesmíru. David Dinges je vědec, který se specializuje na obličejovou analýzu rozpoznávající stres. Video nijak neobtěžuje. To znamená, že se ptáme, jak nám video může pomoci zjistit, jestli jsou lidé ve stresu. V libovolném kontextu? Na této platformě jsme rozvinuli myšlenku pokusit se využít takzvané počítačové vidění k rozpoznávání výrazů v obličeji, abychom poznali, kdy je člověk stresován nároky, které jsou na něho kladeny. Zvedněte obočí, jak jen to půjde. Fajn. Zkuste zkroutit ústa. To pozorujeme u lidí často. Dělají to, když jsou v úzkých. On má obličej velmi symetrický. Velitel Richard Irwin, zpráva o psychologickém zhodnocení 2. února. Speciální software zkoumá pohyby obličeje a zjišťuje příznaky emocionálního neklidu. Tyto informace mohou na Zemi použít k léčbě a v případě potřeby k izolaci duševně nestabilního astronauta. Takže žádné bitky na nože. Doktor Dmitrij Metaxas pomáhal vyvíjet software pro NASA. Noříme se do zkoumání toho, proč se lidé tak chovají a jak své chování vyjadřují. Zní to překvapivě, že lidé z různých zemí a různého pohlaví vyjadřují stres stejně, protože tomu tak není u všech typů emocí. Ale v tomto případě, ve stresové situaci, funguje mozek podobně. NASA je partnerem při tomto vývoji technologie rozpoznávající stres, která má být pro let na Mars zdokonalena. Vědci v Rusku sdílejí zájem NASA o obličejovou analýzu. Výrazy v obličeji ukazují psychologický typ člověka a jeho schopnost spolupracovat. Existují lidé, kteří se vzájemně chválí, a lidé, kteří stojí proti sobě. Model založený na výrazech v obličeji nám umožňuje určit psychologický typ člověka. Stres je jeden problém, nuda další. Skutečná kosmická loď letící na Mars bude vysoce automatizovaná. Na rozdíl od verze science fiction se nebude střílet po nepřátelských lodích. Skutečnost bude taková, že 6 měsíců nebude co dělat. Někteří lidé nejsou psychologicky příliš vhodní pro taková období nečinnosti. Ustrnou, začnou zmatkovat. Pak se po přiblížení k Marsu všechno změní.
Psychologové se obávají, že astronauti na to nebudou připraveni. Mohli by trpět syndromem takzvaného tunelování pozornosti. Ve vysoce automatizovaných systémech často přecházíte z dlouhých období nečinnosti do okamžiků plného výkonu velice rychle a je potřeba, aby byli lidé pro tuto rychlou změnu vycvičeni. Rok 1979. Jaderná elektrárna Three Mile Island v Pensylvánii. Vadný měřící přístroj vyvolá řadu chybných rozhodnutí pracovníků elektrárny a jádro reaktoru se mezitím roztaví. Na 5 dní se požár vymkne kontrole, než inženýři najdou skutečnou příčinu problému. Three Mile Island se stala případovou studií tunelování pozornosti. Automatizovaný systém donutil otupělý tým k akci. Bez stresu udělali pracovníci několik kritických chyb, které si málem vyžádali 10 000 životů. Posádka lodi mířící na Mars si to nemůže dovolit. Když jeden člen udělá chybu, všichni zahynou. A proto si myslíme, že nejlepší bude mít automatizovaný pilotní systém, kdy posádka zasáhne pouze tehdy, když se něco nepovede. Vyvstává nová otázka. Jak vycvičit posádku, aby přežila psychologický tlak života v neustálé obavě ze smrti trvající 1000 dní? Ruská vesmírná stanice Mir už zažila svůj díl nehod. Nejhorší byla v roce 1997 a je to významná lekce pro posádku cestující na Mars. Velitel Miru Vasilij Ciblijev byl u toho, když do Miru narazila zásobovací loď bez lidské posádky. Při srážce se udělala díra do modulu stanice a astronauti byli vystaveni smrtícímu vakuu vesmíru. Trvalo 2 hodiny, než byl problém vyřešen. Celá posádka již málem opustila stanici v únikových raketách. Jeden ze členů posádky byl tak stresovaný, že se rozhodl zabít se. Jeden z kosmonautů, Lazutkin, mi řekl, že se rozhodl, že spáchá sebevraždu, protože už to nevydrží. Odešel na odlehlé místo v jednom z modulů a před sebevraždou se chtěl trochu prospat. Kosmonaut se probudil a rozhodl se, že chce žít. Cestou na Mars bude strach ze smrti stále přítomný. Od startu až po přistání je mnoho možností, jak zemřít. Bude zapotřebí nový typ astronautů s většími dovednostmi a různými lidskými vlastnostmi. A budou muset táhnout za jeden provaz jako žádná jiná posádka v historii. Bude na tom záviset jejich život. Sergej Volkov a Roman Romaněnko, ruští kosmonauti vybraní pro cestu na Mars, se musí naučit jeden druhému důvěřovat ve stresových situacích. Začínáme společně a skončíme společně. Udržujeme v týmu nejlepší možné psychologické mikroklima. Rusové vědí až příliš dobře, že chybné složení posádky může vést k tragédii. V roce 1982 ruský kosmonaut Valentin Lebeděv poslal středisku řízení letů zprávu. Jestli nás hned neodvezete zpátky na Zemi, už tady s tou mrtvolou dál pracovat nebudu. Po 6 měsících ve vesmíru byl Lebeděv připraven zabít svého kolegu. Rusové mu ze Země rozmluvili první potenciální vraždu na zemské oběžné dráze. Při letu na Mars může NASA čelit podobné situaci. Od roku 1999 se astronauti cvičí v Národní škole vedení v terénu ve Wyomingu. Tady se generace astronautů průzkumníků naučí úspěšně zvládat konflikty. Chování v expedici je často zaobaleno do velmi pozitivního přístupu, ale pozitivní je také forma, kdy jsou lidé ochotni klást si nepříjemné otázky. Kennan-Geaterův oblíbený příklad je posádka STS-107. 7 lidí, kteří tragicky zahynuli při zničení raketoplánu Columbia v zemské atmosféře v roce 2003.
Technická zpoždění umožnila astronautům, aby spolu cvičili 2 roky, déle než jakákoliv jiná posádka raketoplánu. V divoké přírodě Wyomingu vyvstal problém. Jeden člen posádky nechtěl slézt horu s ostatními. Potom se rozmyslel. Rozhodl se, že dobro týmu je důležitější než jeho vlastní touhy. V podstatě máte 2 skupiny. Jedna vezme vrcholek útokem a druhá na to nepůjde tak agresivně. To je jedna možnost. Druhá možnost je, že všichni zůstaneme pohromadě jako 7členná skupina a vyrazíme na vrchol společně. Mick Anderson předvedl skvělý příklad pozitivního expedičního myšlení. Řekl, já tam nechci lézt, ale udělám to pro tým. Canon Geeter stanovil se svým týmem 4 typy osobností ideální pro cesty na Mars. Tahouna, analytika, motivátora a budovatele vztahů. Všichni musí být týmoví hráči, žádní kovbojové a nelze připustit duplicity. Cestou na Mars nevyhnutelně nastanou problémy. Když budete mít stejně uvažující jedince, stejný typ jedinců, dostanete se do problémů velmi rychle. Rusové jsou nyní připraveni provést pozemní test simulující let na Mars. 6 dobrovolníků bude zamčeno v malé kapsli nejméně 500 dní. Kyslík a voda se budou recyklovat. Dokonce dojde na simulované přistání na Marsu a komunikaci s napodobeným střediskem řízení letů. Samozřejmě nás zajímají také možnosti nervového zhroucení a podmínek za letu ve vesmíru. Když se někdo zhroutí, pokus bude okamžitě ukončen. V kosmické lodi nebude takový luxus k dispozici, zvláště nyní, kdy posádka stojí před nejnáročnějším a nejnebezpečnějším okamžikem cesty. Po 6 měsících od opuštění Země stojí astronauti před nejnebezpečnější částí celé mise, průnikem do atmosféry Marsu a přistáním na rudé planetě. Dostat na Mars sondu je velmi náročné. Šance je tak poloviční, řekněme 50/50. Dostat na povrch planety lidi nebude o nic jednodušší. Posádka udělala všechno pro to, aby zůstala duševně i fyzicky v kondici. Jsou cvičení a trénovaní, ale zažili také záření, stav bez tíže a psychologický tlak izolace a stísněného prostoru. A teď je tady okamžik pravdy. Chcete zkrátka přežít. Je to samozřejmě nervy drásající čelit nejistotě, jestli bude všechno fungovat, jestli přežijete. Cesta soběžné dráhy Marsu na jeho povrch se nazývá 6 minut hrůzy. Na povrchu nebude čekat žádný záchranný tým, žádný lékařský tým. Když nebudete mít astronauty ve špičkové kondici, může se stát, že mise skončí neúspěchem na samotném konci, kdy musí být ve vrcholné formě. K řešení psychologických nebezpečí letu na Mars stále slouží některé postupy na Zemi. V roce 2006 provedla NASA 18denní experiment v podmořské laboratoři jménem NEMO. NEMO, 15 metrů dlouhá a jen 4 metry široká, je podmořskou analogií kosmické lodi. Pro tuto misi NASA instalovala kamery a mikrofony, aby pozorovala úrovně stresu u posádky. Údaje byly přenášeny v reálném čase do střediska řízení letů. Počítače jsou systémem včasného varování pro duševní krizi a spouštějí léčbu stresovaného astronauta nebo v nejhorším případě jeho izolaci. Jak projekt NEMO postupuje kupředu, NASA hledá posádky, které budou sami schopny řešit problémy, ne jako v případě Apollo 13, protože Houston nebude hned po ruce, aby řešil kritické problémy. NASA také experimentuje s umělou inteligencí, která by posádku na cestě na Mars doprovázela. Každý astronaut by mohl mít svého virtuálního druha, se kterým by si mohl povídat, když by to mezi lidmi skřípalo. Je to začátek cesty, jak astronauty rozptýlit během nudné každodenní rutiny ve vesmíru. Odborníci v Rusku i ve Spojených státech hledají způsoby výběru ideální posádky pro generaci průzkumníků. Žádné adrenalinové šílence, žádné vesmírné kovboje. Pouze týmové hráče, kteří dobře reagují ve skupině a dokáží v krizové situaci myslet nekonvenčně.
Těžko říci, co nás na Marsu čeká, pokud tam poletíme. Ale tenhle výcvik slouží k rozvoji schopností čelit extrémním podmínkám úplně kdekoliv. Plánovači letu, pozemní řízení a miliardy lidí na Zemi budou dychtivě sledovat, zda první lidé cestující k Marsu bezpečně přistanou na jeho povrchu. Absolvují úspěšně 6 minut hrůzy nebo zahynou miliony kilometrů od domova. České znění připravili Libor Terš, Petr Gelnar, Petra Tišnovská, Jan Pařízek, Ota Jelínek, Tomáš Potůček a Lubomír Forst. Vyrobila společnost SDI Sun Studio v roce 2008.